Tak my jsme dneska nezvládli určitě první poločas, že jsme byli horším ústvem a hlavně jsme nezvládli standardní situace, které jsme dostávali góly, takže to nás trošku srazilo a já říkám pořád, tady to je mladý mančaft, který prostě nebude podávat nějaký vyrovnaný výkony, jednou jsme nahoře, jednou jsme dole, takže určitě do těch dalších zápasů se budeme snažit se zvednout a v dalším zápase to napravit.